Víte, že o budoucnosti politiky ministerstva školství spolu rozhoduje 20členný panel mládeže, složený z lidí od 15 do 26 let? Víte, že ministrem Beckem vybraný panel mládeže navrhuje posílení inkluze a požaduje větší životní pohodu ve škole i mimo školu? Víte, že chce od státu systémovou podporu nastavení využití volného času? A víte, že mladí lidé volají po podpoře při čerpání dotací a stěžují si na to, že někteří musí během studia chodit na brigády či absolvovat stáže? Pojďme na to. Ministr školství a senátor Mikuláš Bek ze STANu prosul mnohým. Po ucpané D1 přejížděl do domovského Brna s majáčkem. V Praze mu daňoví poplatníci platí byt za 57 tisíc korun měsíčně a v Brně zase senátorskou kancelář za 25 tisíc. To, že byl kandidátem KSČ a nyní je v hnutí, které se raduje, že komunisté nejsou v parlamentu, je jenom jedna z řady absurdit, které bývalého rektora Masarykovy univerzity a muzikologa Mikuláše Beka doprovázejí. V Senátu byl předsedou výboru pro záležitosti Evropské unie, pak byl ministrem Fialovy vlády pro evropské záležitosti. A pak, protože se patrně osvědčil, zamířil na ministerstvo školství. Nahradil tak dva předchozí politiky STAN. Petra Gazdíka, který se po kauze Dozimetr stal doslova neviditelným v poslanecké lavici, a Vladimíra Balaše, který před revolucí působil jako stážista na vysoké škole v Moskvě a ministerstvo školství opustil po necelém roce, údajně ze zdravotních důvodů. Ovšem, ty mu nebrání vykonávat práci poslance. Muzikolog Beck usedl do horkého křesla ministra školství před více než rokem. Za tu dobu se stalo mnohé. Na platy školních uklízeček a kuchařek chybějí peníze. Společné toalety pro chlapce a dívky se brzy možná stanou skutečností. A ze tříd také začnou mizet umyvadla. Ovšem, vedle těchto pro politiky patrně drobných organizačních změn a nedostatků zůstane po Mikuláši Bekovi na ministerstvu velké dílo. Pod jeho vedením totiž právě vzniká nová koncepce pro oblast mládeže pro léta 2025 až 2031. Jde o strategický dokument, který má vytvářet politiku mládeže, což podle ministerstva znamená podporu mládeže. Poslechněte si, jak ji charakterizuje samo ministerstvo. Aktivní zapojení mládeže do společnosti a veřejného života, rozvoj plného potenciálu mladých lidí a jejich úspěšný vstup do dospělosti a na trh práce je zásadním předpokladem nejen pro kvalitu života samotné mládeže, ale i pro všeobecnou sociální kohezi a ekonomickou prosperitu společnosti a státu, včetně vztahu mládeže k veřejným institucím a jejich důvěry v demokratický systém vládnutí. Politika mládeže tak v sobě skrývá velké množství témat, které se gesčně týkají různých ministerstev. Může se jednat o podporu zaměstnanosti, kariérní poradenství, well-being, včetně duševního zdraví, dobrovolnictví, prevenci kriminality, bydlení a mnoho dalších témat. A jestli pak víte, kdo se má na tvorbě této strategie podílet? Je to nový poradní orgán. A jmenuje se Panel mládeže. Vznikl letos na jaře a ministr Beck se jeho zřízením chlubí ve stranickém tisku hnutí STAN. Pokud si ovšem myslíte, že se dozvíme, kteří mladí lidé ministrovi s politikou mládeže radí, jste na omylu. Dozvíme se jediné, tady to je. Do panelu mládeže se mohli přihlásit mladí lidé ve věku 15 až 26 let, kteří se zajímají o dění kolem sebe a kteří reprezentují názory širší skupiny mladých lidí. Z dostupných informací vyplývá, že se přihlásilo zhruba 550 mládežníků, ze kterých bylo vybráno 20 mladých lidí. A to podle kritérií, jako jsou věk, pohlaví, region a město nebo venkov. Takže v 20-hlavém panelu mládeže jsou zástupci ze všech 14 krajů, 10 žen a 10 mužů. 10 mladým lidem je mezi 15 až 20 lety a 10 ostatním je 21 až 26. A poměr města a venkova 13:7. Podle Beckova ministerstva školství jsou v panelu zastoupeni mimo jiné uprchlíci, sociálně a ekonomicky slabí, bez rodinného zázemí, LGBT menšina nebo venkovská mládež. Jak už zaznělo, tento panel mládeže se významně podílí na tvorbě koncepce mládeže.
A panel se také ve spolupráci s ministerstvem začal hned činit. Na jaře proběhlo několik kulatých stolů, ze kterých vznikly, řekněme, zajímavé výstupy a závěry. Takže, čím se bude řídit Bekův nový strategický dokument pro oblast mládeže? Tak to si poslechněte. Ponechme stranou hrubky, které materiál ministerstva školství obsahuje. Pravopis patrně není už dávno ve státní správě důležitý. Zajímavé jsou ovšem hodnoty a tužby mladých lidí. Pokud si myslíte, že panel vybrané vládní mládeže touží po svobodě, vlastním příjmu, odpovědnosti, po vysoké kvalifikaci nebo po podnikání, velmi se mýlíte. Bekův genderově i věkově proporcionální panel mladých touží po inkluzi. Touží po rovnocenném přístupu ze strany dospělých a zdůrazňuje, že přesvědčení, že dospělí vědí lépe, co je pro mladé lidi dobré, je mezigenerační předsudek. Mladí mají prý nevyužitý potenciál. A víte proč? Protože lidé, kteří ve společnosti rozhodují, jsou ze skupiny dospělých. Ovšem, pokud prý nebudou mladí více zapojováni do rozhodovacích mechanismů, nebudou mít důvěru ve stát, veřejné instituce a politiku. Někteří naopak žehrají, že je zde příliš mnoho aktivit, do kterých se mohou zapojit. A to je problém, protože jim pak hrozí přetížení a vyhoření. Bekově mládeži chybí podpora mládeže a také jasná definice mládeže. A jak vyplývá z materiálů, nejraději by viděli jasnou dlouhodobou podporu agendy mládeže, protože je tu roztříštěná vysoká autonomie obcí a škol a vše závisí na dobré vůli jednotlivců. Považte, co mladým chybí. Přece moudrá ruka státu. Mládež volá po svém koordinátorovi, který by jí pomáhal informovat a sdílet příklady dobré praxe. A chce také systémové zastřešení projektů a příležitostí. A teď to přijde. Jestli pak víte, co chce Bekova vládní mládež, pokud jde o volný čas? Chce, cituji, nastavení systémové podpory smysluplného trávení volného času, podloženého legislativou. Jako bývalá členka Socialistického svazu mládeže si nepamatuji, že by někdo před rokem 1989 volal po tom, aby stát řídil mladým lidem volný čas. Ovšem, čas oponou trhnul. Bekovým mladým by se také líbilo, kdyby stát zatraktivnil nabízené volnočasové aktivity. Protože mladí lidé vyžadují jiné formy činnosti než klasické kroužky a letní tábory. To, že by si volnočasové aktivity mohli řídit mladí lidé sami, z materiálu rozhodně nevyplývá. Ovšem i proto mají Bekovi mládežníci vysvětlení. Tady je. Vliv na motivaci aktivně trávit volný čas má i strach ze společenských krizí, jakými byly či jsou pandemie COVID-19, válečné konflikty, ekonomická krize, ekologické katastrofy a jiné. Pasivní přístup k volnočasovým aktivitám také vychází ze strachu zkoušet něco nového a udělat chybu. Mladým také chybí dostatečná péče o duševní zdraví a posílení well-beingu do školních i mimoškolních aktivit. Podle Světové zdravotnické organizace se well-being definuje, cituji, jako stav životní pohody, s níž každý jednotlivec realizuje svůj vlastní potenciál, dokáže se vyrovnat s běžnými stresy života, dovede pracovat produktivně a užitečně a je schopen přispět k rozvoji své komunity. Takže, kdo dnes vládním mladým nenabízí pohodu, ale svobodu, práci, odpovědnost a překonávání překážek, tak ten nemá šanci. Bekovi mladí dále volají po regionálním informačním a poradenském servisu k čerpání dotací. Bekovi mladí rovněž volají po regulaci ze strany státu v oblasti bydlení a po sociálních dávkách pro studenty. A stěžují si na to, že někteří musí během studia chodit na brigády či absolvovat stáže, aby byli schopni zaplatit bydlení. Panel mladých také zdůrazňuje, že pro mladé lidi je těžké se adaptovat na nové prostředí. A jakákoliv změna v nich vyvolává strach. Jak říkají, je prý třeba, aby se mladí lidé učili reagovat na budoucí změny a byli schopni se jim přizpůsobit. A řešením by mohlo být definovat přicházející změny a stanovit konkrétní kompetence pro jednotlivé změny, na něž pak budou schopni mladí lidé reagovat.
Pokusím se přeložit. Naplánujme, kdy bude pršet, naplánujme, kdy bude mrznout, naplánujme čas zemětřesení a případného neštěstí. A vládní panel mladých bude vědět, nač se připravit a jak reagovat. Samozřejmě víme, že takto svět nefunguje. A samozřejmě víme, že všechny snahy o to, aby svět takto fungoval, byly vždy odsouzeny k zániku. Problém je, že mezi politickými špičkami jak Evropské unie, tak České republiky i mezi rektory vysokých škol a dalšími akademickými pracovníky převládla kultura nikoliv mladé vést, nikoliv mladé inspirovat a být jim příkladem, ale kultura podbízivé, líbivé politiky, která se honí za jejich hlasy v akademických senátech nebo ve volebních kláních. Jinak jsou jim jejich skutečný duševní rozvoj, well-being, budoucí kariéry a životní úroveň evidentně úplně ukradené. Pokud by politické reprezentaci ležela budoucnost mladých skutečně na srdci, vedla by je k píli, k práci, k humanitě a k odpovědnosti. Problém je, že možná ani ministr školství neví, co to vlastně je.